Často ode mě slýcháte, že zastávka nese jméno přilehlé ulice. Ta dnešní je na tom ale trochu jinak. Ulice na Vartě sice v Praze skutečně existuje. Na rozdíl od zastávky na Vartě tady v Dolních Měcholupech je však až v Libni, kousek od Bulovky. Název je tedy v tomto případě odvozen od kulturního centra Varta, stojícího asi 250 metrů odsud. Severním směrem od zastávky se rozkládá několik zelených ploch. Z nich alespoň jedna, ta nejbližší, by se dala označit za park. V něm sice není moc laviček, ale v létě se dá pohodlně posedět i na zemi. No a pro rodiče s dětmi, tedy hlavně pro ty děti, tady postavili hřiště. Hned vedle zastávky stojí tahle betonová kostka. Uvnitř ní je kromě obchodu pro celou rodinu a několika restaurací i krytý bazén a plavecká škola. Zastávka samotná je zřízena formou zálivu v oblouku Milánské ulice a je vybavena přístřešky v obou směrech a je tady i automat na jízdenky. Zmíněné zvláštní uspořádání způsobilo zajímavý jev, tento velice dlouhý a hlavně úzký připojovací pruh směrem do Petrovic. Na jeho konci najdeme jeden ze dvou k zastávce přilehlých přechodů pro chodce. Přejdeme-li tento a následně i ten přes Ravenskou ulici, dojdeme k dalšímu parku. Tenhle je moderní a trochu formálnější a místa k sezení je tu víc než dost. Otázkou ovšem je, kolik lidí upřednostní lavičky na úkor zeleně. Celkově je okolí značně členité a pestré. Je plné travnatých i asfaltových ploch, rodinných i panelových domů, chodníků a dalších drobných zajímavostí. A právě díky tomu sice na první pohled obyčejná zastávka dnes získává poměrně pěkné hodnocení, 70%.